Jen prázdný nádraží na tebe dejchá samotou a žádnej vlak ani nákladní tu nestaví. Na duši stín je zválený kus trávy. Na duši stín, na duši stín. Pan Lumír Zeman se narodil 5.4. roku 1953 v Litomyšli. Ve svých 6 letech se s rodiči přestěhoval do Chomutova. V teenagerovských 15 letech přišel rok 1968, první velké zklamání z politického dění v Československu. V podstatě byli jsme s rodičema na dovolení v Roztokách u Křivoklátu teda, co jsme jeli až druhý den po okupaci, autobus sehnat a vůbec v té době, tak jsme to objížděli až někde přes Cheb a já nevím přes co, v Rakovníku jsme byli, když zrovna Rusáci se snažili vstoupit jakoby do kasáren, český vojáci nepustili, byla s tou málem tam přestřelka, my jsme tam uvízli v koloně, jako bylo to, no a brečeli jsme. Smutnou dohrou byla výpověď otce ze zaměstnání poté, co odmítl podepsat souhlas se vstupem varšavských vojsk. Po vojně pracuje jako strojvedoucí na československých dráhách. Dominantou v jeho životě se stal tramping. Byl útěkem od praktik komunistického státu životním stylem. Bratr s kamarády roku 1970 založili tramskou osadu Safírová hlava, které se stal také členem. V loňském roce, v září, naštěstí 18. září, jsme měli 50. výročí osady, kdy teda se dělá vždycky potlak, my už udělám jednou za 5 let, protože je s tím spojená spousta práce, spousta příprav, rok dopředu. Jsou na to vytvořený zvadla. K trampování patří kytara, písničky. Lumír byl stálým účastníkem hudebních festivalů Porta a Sokolovského dostavníku. Tehdejší závodní klub železničářů Lidovy Armáďák se stal základnou pro koncerty písničkářů. Lumír sem zval mnohé známé osobnosti. Jarka Nohavicu, Karla Plíhala, Vabyho Daňka, Marka Ebena a jiné. Pořádání koncertu bylo náročné a opět se neobešlo bez zásahu režimu. Často se nám stalo, že nám třeba to zakázali v době únorových výročí třeba, nebo když chtěli vědět texty dopředu a tak dále, takže nám něco vyškrtali, no a Samson zase samozřejmě dělal to, že zahrál písničku, kterou měl zakázanou, no tak nám to zase na další měsíc zakázali, takže jsme se takhle jako přetahovali různě, no a 6 let jsem to vydržel dělat. Takový příklad, když jsme kdysi dělali na Ohři, se dělala takzvaná leckiáda, startovalo se ve Varech, ale my jsme byli schopní, jo, se domluvit s klukama, postavit spojky v Žatci, v Mostě, v Louně, v Chomutově. Konec pořádání koncertů předznamenává i další změny v Lumírově životě. Přichází zlomový rok 1989. Lumír zakládá vlastní firmu Luma Plus SRO. Tramping mění svoji podobu. Čím bylo pro trampaře, pro Lumíra? No a ten tramping nás naučil jako spoustu věcí. Naučil nás jako přiblížit se hodně k přírodě, rozumět jí, jo, umět se v ní pohybovat, umět v ní být šťastný a spokojený. A samozřejmě poznávat spoustu kamarádů, spoustu krásných písniček, spoustu přátelství na celý život. Takže ten tramping byl obrovským přínosem a spojoval ty lidi proti tomu režimu. Ale tenkrát jako v té době to dalovalo dohromady lidi, kteří teda nějakým způsobem nesouhlasili s tím, co se děje a chtěli mít aspoň na tu sobotu, neděli být pocit té svobody a to nám dávalo. Dnes je trampování stále součástí Lumírova života. Stále ho naplňuje, stále plánuje. Ještě pokud budeme schopní a pokud nám to zdraví dovolí, za 5 let bychom chtěli udělat ještě další potlak, bylo by to teda 55. výročí, uvidíme, jak to bude vypadat. Ty se sem vracíš, jak toulavý syn k mámě. Ty se sem vracíš, když nevíš, kudy kam. Jen prázdný tebe dějká samotou a žádnej vlak ani nákladník tu nestaví. Na
čistím.